Přítelkyni Jitku Kosturovou. Jitka! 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 Co to udělali? Tak to věc dořetí na pozornosti. Tohle je Jitka Kosturová. To je poznat, my se viděli, to je Jitka. Ona si přinesla dvě fotografie, nějaký podpíšem. A pre dceru a pre babysitterku. Ty jsi jeho priateľka? Ano. Tebe gratuluje. Děkuji ti, Jaro. Teď, Jaro, počkej, já jsem si chtěl ještě, chtěl jsem ti tu novinku říct. Tak mě napadlo, ty máš mikrofon. Nefunguje. Funguje. Tak mě napadlo asi před třemi dny, že Remax Convention bude skvělá příležitost pro to, abych mohl... Počkej, dámy a páni, ladies and gentlemen, naozaj tížko, šítim Dušanové pestvo, tížko, naozaj, poprosím vás, aj tam vzadu, aj pri bare, pokračuj, co ti napadlo? Děkuji, Tiero. No, napadlo mě, že takhle poděkovat všem skvělým lidem, který mi umožnili, abych tady před Jitkou mohl pokleknout a požádat jí o ruku. Wow! Se láska mého srdce, chtěl bych tě milovat do konce dní. Vezmeš si mě? Ano! Si opět zabijem. Duša, bude se za chvíli kupat svatbu. Kamarád je s ní, protože vás pozve. Svatba je zajtra. Svatba je zajtra. Řekni, jak moc tě to překvapilo. Já jsem naprosto v šoku, já jsem to vůbec nečekala. My spolu žijeme tak dlouho a on vychovává se mnou mé děti, nejsou ani jeho, ale vychovává je tak, jak kdyby jim byl jejich vlastní otec a já jsem mu za to strašně vděčná. A řekla jsem, že už se nikdy nevdám a nebudu si kazit sobotu, takže určitě se nebudeme brát v sobotu. Děkuji. Toto naozaj nebolo problémy.